Ahoj, Dančo. Ahoj, Bible. Ahoj, děti. Děti, taky vás v minulém díle Jirka tolik překvapil? Ale šlo mu to dobře, že? No a děti, jak vám šla výzva z minulého dílu? No, a tobě, Dančo? Udělala jsi v minulém týdnu někomu radost? A víš, že jo. Pustila jsem starší paní si sednout v čekárně u lékaře. No výborně, tak to mám radost, že jdeš dětem příkladem. Ale Bible, taky se mi moc líbila. Ta písnička od skladatelky Noemi z minulého dílu. Nemohli bychom si ji zase zaspívat a zatančit? To si píš, že ano. A přidají se k nám už i nějací tanečníci, kteří nám poslali své taneční videa. No výborně. Ale děti, pokud jste ještě nestihli nám takové video poslat a chtěli byste být v příštím dílu, tak poproste rodiče, ať vás natočí, jak na tu písničku tančíte a video nám pošlete. Tak a teď už si pojďme písničku zopakovat. Bible, to je takové zvláštní, že se v té písničce střídá taková děsivá a radostná atmosféra. Tak opravdu Velikonoce neznám. No, to je skvělý poznatek, Dančo. Postupně se dozvíš a pochopíš víc. Ale teď už z minulého dílu víš, že ačkoliv při poslední večeři strávil Ježíš skvělý čas se svými učedníky u jídla, součástí tohoto příběhu bylo i něco temného. Ježíš totiž začal mluvit o tom, že ho někdo zradí. To je zvláštní, Bible. To zní jako boj mezi dobrem a zlem? No ano, Dančo, přesně to se událo o Velikonocích za doby Ježíše. Teda, ty Velikonoce jsou mnohem hlubší, než jak je jako lidé slavíme. Je to tak, Dančo. Pojďte se ale už podívat, jak to vypadalo, když se Ježíš konečně blížil do Jeruzaléma, když už ho vyhlíželi davy. Toto je Ježíš. Boží syn a spasitel světa. Když Ježíš ještě chodil po zemi, vyučoval o boží lásce. Uzdravoval lidi z nemocí a učinil mnoho zázraků. Dokázal třeba utišit bouři.
nebo dokonce zkřísit mrtvé. V té době Židé slavili svátek zvaný Pasach, Velikonoce. Ten se slavil už od doby Mojžíše, kdy Bůh vyvedl jeho lid z Egypta. A tak Ježíš vydal do Jeruzaléma, aby se připojil k oslavám. Ježíš se svými učeníky přišel k městu a dvěma z nich přikázal, aby šli napřed. Řekl jim, aby šli do vesnice, kde uvidí malého oslíka, na kterém ještě nikdo nejel. Toho oslíka aby odvázali a přivedli. A když se vás někdo zeptá, co to děláte, pokračoval Ježíš, řekl jim jen, pán jej potřebuje a brzy vrátí. A tak učedníci udělali, co jim Ježíš přikázal a přivedli mu oslíka. Kdysi dávno, ještě před Ježíšovým narozením, Bůh řekl, že spasitel, král Izraele, přijede do Izraele právě takto, na oslíkovi. A Ježíš to udělal přesně tak, jak Bůh tehdy řekl. Zprávy o tom, že Ježíš přichází do Jeruzaléma, se rozšířily po celém městě. Mnozí slyšeli o zázracích, které učinil, a tak natrhali palmové větve a vyšli mu naproti, aby jej viděli. Farizejové a zákonníci si uvědomili, že není nic, co by mohli udělat, když šli za Ježíšem, aby jej mohl spatřit. Ježíš přijel do Jeruzaléma a lidé z davu na cestu před ním rozprostírali své pláště. Jeho následovníci začali volat a zpívat a chválit Boha za všechny ty úžasné zázraky, které viděli. Farizeové byli rozhořčeni a řekli Ježíši, aby své učedníky napomenul. On ale řekl, pokud by mlčeli oni, začalo by křičet kamení kolem cesty. A tak lidé zpívali dál. Požehnaný král, který přichází ve jménu Hospodina. Chvalte Boha na výsostech. Když Ježíš vyjížděl do Jeruzaléma, zavládlo v celém městě zrušení. Všichni se ptali, kdo je to? Ježíš, odpovídali zástupy. A Ježíš projížděl na oslíku ulicemi Jeruzaléma až k chrámu přesně tak, jak Bůh kdysi dávno řekl. Bible, to byl zase zvláštní příběh. Protože Ježíš jako král králů přijel do Jeruzaléma na ukradeném oslíkovi, to mi vůbec nepřipadá vznešené. Dančo, učedníci toho oslíka neukradli. Jeho majiteli přece řekli, že ho pán potřebuje. A bylo vše domluveno. Víš, zase se musel naplnit proroctví o příchodu spasitele do Jeruzaléma od proroka Zachariáše, kde se v 9. kapitole píše: Jásej vesele, dcero Sionská, dej se do zpěvu, dcero Jeruzalémská. Hle, tvůj král k tobě přichází, spravedlivý a vítězný, pokorný sedící na oslu, na oslíku, oslíčím hříbátku. Teda, to je zajímavé, ale Bible, stejně. Na Vánoce jsme si připomínali, že se Ježíš narodil na seně ve chlévě. Teď, když měl slavnostně přijet do Jeruzaléma, tak přijel na oslíkovi. Nebylo by lepší, kdyby byl ověšený zlatem a stříbrem a přijel na pořádném koňském spřežení? Víš, Dančo, přesně o tom to je. Ježíš už od začátku dělal všechno trochu jinak, než jak lidé očekávali. A tím se Ježíš přiblížil úplně obyčejným lidem, aby jim ukázal, že v Bohu mají hodnotu právě takový, jací jsou. Nemusí mít miliony peněz na účtu, aby byli pro Boha vzácní. Víš, Dančo, i ty jsi pro Boha cená už taková, jaká jsi. Nemusíš dělat nic zvláštního, jako obětovat maso zvířat na oltáři nebo meditovat dlouhé hodiny, aby se z Boží lásku zasloužila. To je krásné, Bible. Takže Bůh miluje každého člověka takového, jaký je. A nezáleží na tom, jestli je bohatý nebo chudý, tlustý nebo hubený, jestli mu ve škole matematika jde nebo ne. No přesně tak, Dančo. Boží láska je tu pro každého. A víš co? Nahlédni ještě jednou do té krabičky.
jestli tam není výzva i na následující týden. Tak se podíváme, děti, jestli tu něco máme. Když Ježíš přicházel do Jeruzaléma, veliký zástup lidí vzal palmové větve, vyšli Ježíši naproti a volali. Hosana, požehnaný, jenž přichází v Hospodinově jménu, ať žije král Izraele. Děti, tento týden máte příležitost, abyste tak jako tento dav lidí přivítali Pána Ježíše ve svém srdci jako hrdinu a každý den mu za něco poděkovali. Takže výzva na tento týden je, abychom děkovali Pánu Ježíši za všechno, co pro nás dělá. Za rodinu, za přátele, za každý nový den. Nebo taky, když venku prší, nebo svítí sluníčko. No, výborně, Dančo. Přesně o tomhle tahle výzva je. Děkovat Pánu Ježíši a učit se ho chválit jako ten zástup lidí. Za poslední týdny ty se to již dozvěděla, jak je Ježíš mocný a jaké dělal zázraky. Věřím, že se takhle postupně stává hrdinou tvého života. Ano, Pán Ježíš je hrdinou mého života. A co vy, děti? Stal se Pán Ježíš i hrdinou vašeho života? Přejeme vám, aby tomu tak bylo. A pokud ještě nechápete, proč by měl být Ježíš vaším hrdinou, tak v příštím díle se to jistě dozvíte. A jelikož jsme toho dneska zase hodně probrali, tak si to děti trochu zopakujeme. Tak nejdřív jsme si uvědomili, že o Velikonocích jde o mnohem víc než jen o velikonočního zajíce a barvená vajíčka. Taky jste mohli vidět, že pro mnoho lidí se stal Ježíš králem tím, jaké dělal zázraky, a i proto ho velkolepě vítali, i když přijížděl pouze na oslíkovi. No a my se tak můžeme učit od tady toho davu lidí. Chválit Ježíše jako krále králů a děkovat mu za vše, co pro nás dělá. Výborně, Dančo. A děti, pokud chcete tančovat v příštím díle, tak budeme moc rádi, když nám pošlete video, jak nám tu písničku tančíte. No a navíc, pokud rádi plníte výzvy, tak nám napište nebo nakreslete, za co budete děkovat Pánu Ježíši v následujícím týdnu. Tak se těšíme na vaše výtvory. Ahoj!